krásný den. Já vás vítám u nového vlogu. Já teď jdu domů, odvedla jsem Tomáška do školky a dáme na Erku s manželem. A dneska jsem si vzala dovolenou, protože vlastně po obědě bereme děti ze školky, ze školy a vezeme je k babičce a jedeme s manželem na vytoužený a řekla bych i zasloužený víkend, wellness víkend. A já jsem si vzala dovolenou na celý den, protože jsem si říkala, nebude se stresovat. Chtěla bych doma trošku pouklidit, zabalit sebe, děti a samozřejmě takový ty provozní věci, jako uholici nohy a podobně. Takže vlastně mám na to, že je skoro 8:30, tak mám rozhodně teda co dělat. Takže uvidím, kolik toho stihnu, když tak prostě se na úklid částečně vykašlu, ale chtěla bych aspoň trošičku tam s tím něco udělat. Tak, já už jsem doma. Rozhodla jsem se, že začnu tady v chodbě. Mám tady i nějaký boty, které chci zabalit. Takže to rovnou zabalím, hodím to do tašky, postříkám tady, připravím si to, abych mohla pustit vysavač. Rozhodla jsem se tam dát i tu mopovací část dneska. Postříkám si tady skvrny, vezmu to jenom tím robotickým vysavačem. Dneska mop minimálně na chodbu vytahovat nebudu. A pak asi možná půjdu rovnou na záchod, protože jsem si tam to nastříkala takovým tím na záchody, tak aby než přijde manžel domů, se mi to tam spláchne, tak abych to stihla vyčistit. Já jsem vám ještě neříkala, že mi přestali vyrábět moje nejoblíbenější závěsy. Závěsy se tam říká do záchodu. No prostě takový to, co máte zavěšený v záchodě. Kupovala jsem z DMK takový ovocný, takový gelový. A oni tohle ovocný přestali vyrábět. Nikde jsem to nesehnala, ani online to nemají. Takže jsem si teď vzala na vyzkoušení nějaký jiný, který teda nejsou gelový. Jinak ty vůně, ty ostatní jsem zkoušela, a to je prostě taková ta typicky záchodová vůně a já to prostě nemám ráda. Takže vám teď ukážu, jaký jsem si koupila. Zatím tam mám tu jednu vůni a vydrží teda strašně dlouho.
Jak moc je to cítit, jak moc je to umělý, to je asi každému, jak má čich. Pro mě je to každopádně změna a nepřijde mi to jako takový to typický záchodový, ale říkám, jako asi každému to bude vonět jinak. Tak, my máme teďka zrovna v záchodě tady tenhle stůl, ten mango a kokos. A já teda hodně cítím to mango. A potom jsem koupila ještě tadyhle tuhle stůl, liči a růže, tak jsem na to zvědavá, jaký to bude. A teda mám to v záchodě minimálně 2 týdny, bych řekla, a krásně to ještě drží. Tak manželovi jsem tady nachystala odpadky směsný tříděný. A nevím, jestli to je jenom jako náš problém, nebo nechápu. A my prostě takovýhle množství tříděný jsme schopni nastřádat, já nevím, třeba za 3 dny. Jako je to úplně šílený, kolik máme odpadu. Sice nás je 5, ale já nevím, jestli je to jako úplně normální. Je pravda, že některé věci možná by šly trošku rozložit, no, ale manžel chudák pořád běhá s tříděným odpadem. Tak, skrotila jsem chodbu, záchod, koupelnu, tam jsem teda umyla jenom umyvadla, na zrcadlo a vanu, dneska prdím, ještě tam dám teda vysát zase vysavač s mopováním a na zbytek prdím, stejně si tam půjdu ještě do vany, zase holit nohy a něco všechno. A teď ještě bych chtěla skrotit tady obývák z kuchyní a už uklidím i tady nějakou tu velikonoční výzdobu, protože teď už si myslím, že to nemá smysl a uvidíme, kolik toho ještě stihnu. Tak ještě vymoukuju tady koupelnu, tady se mi pere ještě něco, tady se mi ještě něco suší. Tak záchod už mám zase hezky načenčený, vyčištěný, mám radost. Světýlek vyndejte baterky, jinak vám vytečou a budete mít po dekoraci na příští rok. Nejoblíbenější koníček je tady ty zažalovací korálky. Máme taky různých předloh, na Pinterestu si to vyhledává, v družině to dělají. Takže máme plnou krabici různých vyžehlených věcí, je to zase jedna z nich. Taky různě má Harryho Pottera třeba, Zlatonku dělala, Dobbyho a všechno možný, fakt ti to strašně baví. We'll be right back.
ale díky tomu věčnému zažehlování těch korálků už normálně mám skoro nastálo žehličku v kuchyni, protože pořád zažehluju. Poslední asi uklidová část se myslím dnešního dne, protože už je 10 pryč a já ještě potřebuji udělat milion věcí. Je, že chci tady vysát u kluků. Takže tady trošičku to jenom pofackuju, nebudu se nějak zabývat zvlášť prachem a tak. Ale potřebuji, aby podlaha byla vysátá. Je už zase tady nějaký chuchvalec prachu. Jasný. Takže to bude takový rychle a svižně. Odevzdali děti a jsme na cestě na náš wellness weekend. Dobrou hodinu z 2,5hodinové cesty jsme jeli spíš pojížděli Prahou. A doufám, že teda teď ta cesta už bude lepší, když zatím teda moc není. A do cíle nám zbývá ještě hodina a čtvrt, tak doufám, že se to neprotáhne, protože už teď jsem taková celá nějaká uvařená. Tak jsme tady, pokojíček, takový pidí, ale akorát stačí to, co víc si přát. Teď jsme dostali ještě lahev sektu, to už jsme nacpali do minibaru, takhle výhled. Nádhera. Ještě do koupelny se podíváme. Nevím, kde se tu rozsvící. Kde se rozsvící v koupelně? Jo, tady. Tak. No, tady máme nějakou kosmetiku, Memory of Provence. Sprcháček. Obří. Záchod. Cíčky, super. Super, super, moc hezké. Jdeme na malou procházku. Srostlé duby,
přidávají pusinku. To je hezký. Tak my před večeří ještě jdeme na procházku a jenom se omlouvám, pokud si někdo všimnu, že na levé straně videa jsou takový různý odlesky, tak bohužel se mi nějakým záhadným způsobem rozbilo ochranné sklo na mobilu. A ta prasklina, což prostě absolutně nechápu, je přímo přes tu čočku té přední kamery. Takže než si koupím nový sklo, což doufám bude velice brzo, nebo objednám, tak se budu snažit, aby to tam bylo co nejméně znát, ale bohužel to sluníčko je tam, se s tím dost zahrává. Takže se tímto omlouvám, ale přijde mi zase škoda netočit vůbec, anebo to sklo sundat, protože mám strach, že jakmile sklo sundám, tak se mi hned to někde poškrábe ten displej, což bych fakt nerada. No, no a po procházce půjdeme na večeři. A to jsem teda hrozně zvědavá, protože by to mělo být nějaký tříchodový menu, výběr z menu, tak jestli si vyberu něco bez masího. A manžel, jestli se tam taky vůbec nají bezlepkově, no, tak jsme na to zvědaví. Ježiš, pozor, než mě klovneš. Tak dobré ráno, my jsme se už vyspinkali a teď se chystáme na snídani, tak jsem zvědavá, jaká bude. Tak v tomhle nádherném počasí my pojedeme na výlet a těším se moc. To je nádhera, nikdy žádný obláček, nikde. Tady si ještě ukážeme hotel. No. Tak jo, tamhle dětské hřiště, takové pidi prostřed parkoviště. A my jedeme. Krásnější počasí jsme si teda na stezku korunami stromů v Krkonoších vybrat nemohli. Fakt nádherně. Akorát tamhle u stupu se dají odložit pejsci do takových kostců. Strašně tam štěkají, což je úplně jako nepříjemný. Na to, že nás stup pro dva dospělí stal 700, tak to trošičku kazí teda tu atmosféru. Jakože nechci říkat, jakože to hraničí s týráním zvířat, ale je to fakt nepříjemný takový, no. Není to úplně, trošku to prostě kazí tu atmosféru. Tak jdeme na to, těším se. Jako víte, že já nesnáším vejšky a tohle je už na mě fakt jako moc. Fuj. Tam já prostě, já mám pocit, že ani na ten kraj nevlezu, fuj. Pane bože, to je hrozný. To je hrozný, fuj. To znamená, chytně pořádně. Pojď, neboj, nech tak nekoukej dolů, koukej dopředu, pojď, to nic není. Já se pojím, jo, nekoukej. Jsi šikovná. To tady je. Kdyby se jaká je tady tma, jak je to vidět hezky. A je to pěkná zima.
To bylo by to nejlepší, ale to asi nepůjde. Kde pod tě mamka je? Lepší počasí jsme si třeba nemohli, co? Nádhera. Tak jsme nahoře, zvládli jsme to. Nádhera. Tam vlastně na to koukáme z hotelu, na tu Černou horu. No to mají hezký věcí. No i tohle je hezký. To je fakt hezký, ta lampička. Myslím, že jo, nevím. Ježiš, tady toho plyšovýho hada. Co tak tady by byly děti v sedmém nebi? To je fakt hezký. Gracias.
Ne, ale já koukala dřevě na kalku, tam ho tady nevidím. Není to pěkný. Škoda. Je někdo v té sauně? Ne. Jak to víš? Tak tady je bazén. S lahátkama. Tady jsou lahátka. Ještě sauna. O, nádherná. A výřivka. My jsme se právě vrátili z večeře. Já jsem úplně, ale úplně totálně napraná. Neměla jsem sice polívku, protože byla zrovna dneska gulášovka, ale měla jsem těstovinový salát s balkánským sýrem a zeleninou. A bylo to teda, musím říct, moc dobrý. A jako desert byl štrudl. No a manžel samozřejmě nemohl štrudl, že jo? Takže jsem měla štrudly dva. Do toho dva gin toniky, teda předtím, a ještě domácí limču, takže nechtějte vidět, jak vypadá moje břicho. Říkala jsem, že bych mohla zflekujit rodit čtvrtý dítě. Každopádně tímto se s vámi rozloučím u dnešního vlogu. Mějte se moc krásný a doufám, že se vám líbil. Budu ráda za jakýkoliv komentář, třeba i to, co jste dělali nebo děláte ještě o víkendu. Mějte se moc krásně a uvidíme se brzo u nějakého dalšího videa. Ahoj!